Čus čus, já jsem Mfy a vítám vás u mého dalšího replaye. Nacházíme se na mapě Prochorovka. Vyrážíme! Rozhodl jsem se rovně do kopců. Hned vám vysvětlím moje důvody. Tento tank. Britský střední tank 10. týru Centurion Axe má výbornou depresi děla. Můžete se opřít o jeho slušně vybavenou věž, která většinou odrazí, a při spojení s depresí děla, mobility, rychlosti otáčení tento tank činí jedinečným a přepadovým středním tankem. Můžete vidět, že do kopce jede 52 až 3. Což je velice slušný. Je požadována vaše pomoc. Někteří mohou namítat, že Centurion Axe je nespolehlivý k ničemu, průstřelný, takzvaný papír, a na nic a nic v té bitvě nesvede. Já vám v tomto videu chci demonstrovat opak, že tento tank je výborný. Tak, pokud jste sledovali minimap pořádně, tak před začátkem naši spoteři nasvítili velkou část nepřátelských tanků právě za tím valem, někde na F5 až 3. Proto jsem se rozhodl pokračovat i s výjezdem na tento kopeček, protože jsem věděl, že tady nepřátelské síly nebudou. Pokud budou, tak jenom v malém zastoupení, což se taky ukázalo pravdivé. Na celém kopci vlastně nikdo nebyl. To byla mimochodem i veliká chyba nepřítele, že tam nikdo nevyjel. Nechat tam takhle samotného Skorpiona, to je chyba. A její tým za tuto chybu trpce zaplatil. Skvělou mobilitu, rychlost střelby. Tahle prošla přímo skrz. Přesnost. Nepřátelské vozidlo. Troufám si tvrdit, že Centurion Axe na svém týru mezi středními tanky je nejvíce obratný tank z celé hry. Jeho přepadové vlastnosti a rychlosti jsou dost podobné Bulldogovi. Vážně smíšný. Máme je. Takže opět deprese dělá, najedu, vystřelím, uhnu. Tento tank je na tohleto jak dělaný. Štěstí. I strojka by mě mohla dost vážně poškodit. A proto jsem se rozhodl stáhnout opět to v naší vlastní linii a napadnout je zezadu, protože tento tank, to říkat už je
prostě rychlý, mobilní, přepadový. Můžete s ním zvrátit bitvě mnohé. Spoluhráč vyžral. Ale co na plat, je to hra? Jo, vidíte opět deprese, nádhera, nízká věž. Tohle to je ideální pozice pro tento tank. A herní styl z jejich předchůdců Centurion 7/1 a Centurion 1 je prakticky totožný. Takže pokud vám herní styl vyhovoval, budete s tímto tankem spokojeni. Zabíráme už jejich základnu. Je tohleto prakticky dočišťovací akce a v tomhletom Centurion Axe opravdu vyniká. Já jsem hodně zariskoval. Spapal jsem jednu střelu, bolelo to, ale díky tomu, že se na mě začal stíhač T-28 prototyp otáčet, tak mohli spojenecké jednotky ho ze zadu střelit a zlikvidovat. Tady už bohužel jsem opravdu hodně zariskoval, chtěl jsem vystřelit, ale bylo to už zbytečné. Mohl jsem se držet zadějc, přežít a získat toho víc. Tak to je všechno. Já jsem Mfy, doufám, že se vám replay líbil, dejte like nebo koment a čau.